Jmenuji se Jakub Myslivec a rád bych vás uvítal zde na výstavě Zatím bez názvu. Soubor vznikal po dobu 3 let, v období, ve kterém, kdy jsem ukončil studium Vysoké umělecké školy, obor fotografie, a zároveň se to období spojilo s péčí o dítě a budováním rodiny. Výstava je snímaná na analogové fotoaparáty, přičemž nejčastěji na střední formát, ale je tu i několik druhů polaroidů, kinofilm. Kompozice souboru zde přímo v galerii Jelení jsem se rozhodl pracovat s jistou lehkou formou opakování. Je vidět, že celý soubor je uzavřen do nějakého konkrétního prostoru. Je to prostor bytu, neopouští jej, a zároveň ta místa nebo i podobné situace se opakují v rámci toho výstavního prostoru víckrát. Ve velkých formátech je dopřáno víc prostoru, víc takové prázdnoty, zatímco když přistoupíte blíž, tak se zde objevují menší formáty nebo detaily v rámci těch snímků, které ukazují na nějakou nervozitu nebo zaplněnost. A tady to je princip, po kterém jsem šel v rámci budování toho souboru. Tedy všednost, která nějakým způsobem se může stát vězením nebo ubíjející, nebo příliš striktní, ale zároveň to může být otevřený prostor pro to i nějakým způsobem uchopit a pracovat s ním.